Přestaň, Darčo. Ještě! Přestaň. Ještě! Přestaň. Dej mu, Darčo! Dej mu pohlavek ještě jeden! Jo, dej mu! Dej mu ještě! Jo, dobře! Jo. Ještě! Co? Ještě jednu! Přestaň, nebo tam vlítnu. Hej, ale víš, co jsem teďka dělal? To mi nevadí. Jo. Ale to nebylo na Lipku zrovna, jak tě bije. Ty hajzle, dej to pryč. Jo, no. Darčo, dej mu ještě pohlavek. Darčo, zbí ho. Ještě. Dej mu, ještě. Dej mu bombík. Přestaň. Ještě. Co je, ale máš to rozkopat trošku ty mrzá. Jo, ty tak.